vás vítám u nového videa. Po hodně dlouhé době mě vidíte takhle prostě před tím foťákem sedět, protože pokud mě sledujete na YouTube, tak víte, že teď jsem přidávala na svůj kanál pouze vlogy, protože takhle jako na točení takovýchhle videí jsem ne, že bych neměla čas, ale prostě na to ani nebyla nějak chuť. A mohli jste si všimnout, že jsem nepublikovala ani oblíbence za září, protože popravdě jsem jich ani neměla tolik, aby to za to stálo. Takže jsem si právě říkala, že to spojím a udělám oblíbence za září a říjen, o čemž teda bude dnešní video. A je toho docela hodně, takže se na to hnedka vrhneme. Jako první tu mám jeden produkt na vlasy a to je tady tenhle šampon od značky Le Petit Marseillais. Je to teda francouzská značka, kupovala jsem si ho tady ten šampon a je to šampon na vlasy, který se rychle mastí, takže by vlastně těm vlasům měl pomáhat v tom, aby se tak rychle nemastili. A má teda extrakty z jasmínu a z... Teď nevím, jak to přeložit z francouzštiny, ale myslím, že je to nějaký obilí tady tohle. No, buď ječmen, nebo něco takového, nějaký obilí. A voní to fakt jako božsky. Je tam hodně cítit ten jasmín a je to takový světle zelený. A teda jako nemůžu úplně říct, že by mi to extra nějak pomáhalo na ty vlasy, protože prostě stejně to po dvou dnech musím umýt, ale prostě jsem si ho oblíbila, tenhle šampon, a používám ho ráda. Takže to je Le Petit Marseillais. Potom tu mám jeden lak na nechty, kupovala jsem si ho v Kiku, což je teda italská značka, ale tady ve Francii to je taky docela oblíbený, tady v Rennes máme dva obchůdky tady s tou kosmetikou a já jsem si vybrala tady tenhle, je takový jak kdyby do bronzova, do takového cihlova, mám ho zrovna teďkom na nechtech, já nevím jako jak to tady na tom foťáku půjde vidět, protože to je prostě kompakt. Ale rozhodně vám ho potom nafotím ještě nějak zblízka na blog, protože ta barva je taková jako hodně nespecifikovatelná, ale úplně krásná. A já nevím, jestli to je odstín, měl by to být asi odstín 858, jo? Jakože nemá to jméno. Jinak teda láček má 10 ml a úplně v klidu vám stačí jedna vrstva, fakt jako kryje v jedné vrstvě a docela dost rychle schne, takže tohle jsem si fakt jako hodně oblíbila, tenhle lak. Potom tu mám dvě věci na pleť. Oblíbila jsem si tady tenhle oční krém od Žáji. Je to z té kozí řady, s kozím mlíkem. A já ho mám ten krém doma už strašně dlouho, ale prostě mi vždycky jenom stojí na poličce a nějak ho nepoužívám. Ale tady, jak těch produktů nemám tolik, tak si právě líp vzpomenu na to, že bych tady ten krém mohla použít. Takže ho používám docela často a aspoň trochu mi prostě redukuje ty kruhy pod očima, co mám. Navíc prostě krásně voní, fakt jako hezky hydratuje, takže rozhodně můžu doporučit a já vím, že Péťa Lavlihér má tady tyhle krémy oční od Žáji strašně moc ráda a taky jako může doporučit úplně všechny, takže rozhodně, pokud o něčem takovým uvažujete, tak se na ně podívejte, protože fakt jako nejsou drahý a jsou dobrý. No a potom tu mám tady tuhle, no ona to není micelárka, já jsem si totiž celou dobu myslela, že mám micelárku od Mixy. A pak jsem zjistila, že to je vlastně tonikum, jo. Ale podle mě to má docela dost podobné vlastnosti, jak ta micelárka od Mixy, takže to jsem si teďkom taky hodně oblíbila. Vidíte, že už, no možná to nevidíte, ale jsem už za půlkou. Psala jsem na tohle tonikum recenzi na blog, takže vám nalinkuju odkaz dolů do boxu a můžete si to přečíst. A jak říkám, tak jsem za půlkou, používám to teď od příjezdu do Francie, takže si myslím, že mi to vystačí tak akorát potom do té doby, než odjedu. Takže to je tohle tonikum a potom tu mám ještě jednu věc z make-upu a to je tady tenhle korektor od Rimmelu z té řady Match Perfection. Je to tady tenhle korektor, který má vlastně tady takhle štěteček a dávkujete to tím štětečkem.
já to teda jako nedělám tak, že bych to tím štětečkem takhle roztírala pod těma očima, ale vždycky si to vlastně z toho štětečku naberu na prst a zapracovávám to prsty pod ty oči. Jinak teda tenhle korektor mám v odstínu 010 Ivory, což je úplně ten nejsvětlejší a jsem s ním zatím teda jako dost spokojená, docela pěkně ty kruhy pod očima kryje, ale zase to není tak, že by to prostě udělalo jako mega masku pod tím okem, naopak to pěkně docela prozáří to oční okolí a jo, jako fakt jsem spokojená, rozhodně bych ho mohla doporučit. Tak, potom tu mám dva doplňky, které jsem si oblíbila. Prvním je tady tahle černá kabelka, taková jako malička. A jinak je teda takhle na popruh, je to normálně crossbody. A oblíbila jsem si ji až tak, že tady se mi urval jeden ten zlatý očko, takže jsme to tady ještě s Tomem spravovali nůžkama, vlastně jsme to museli rozchlípnout, aby to teda jako se pak na to navázalo a drželo to tam. Ale fakt tu kabelku tahám úplně pořád, pokud prostě nechodím do školy, tak do školy chodím s batohem, ale pokud jdu takhle do města, tak si vezmu vždycky tuhle kabelku, protože se mi tam vleze prostě všechno, jako klidně i deštník, peněženka, mobil, klíče, prostě takový ty základní věci, co potřebujete, tak se mi tam vlezou. A jinak teda ta kabelka je ze Sensei a stála mě úplně úžasných 90 korun ve výprodeji, takže to je jako fakt hodně velký favorit. No a potom ještě tady mám tyhle nové botičky, které jsem si tady kupovala v obchodu, který se jmenuje Eurodiv. Stály mě 17,5 euro, nějak tak. A jsou takový hnědý, není to úplně semiš, ale je to nějaká taková podobná tkanina. A jsou teda zavazovací a tady na takovým úplně pidím midi podpadku. Takže ty jsem si taky jako docela dost oblíbila a chodím tady v nich pořád, pokud neprší samozřejmě, jinak by to promoklo. Tak to by byly doplňky, teď tu mám dva kousky oblečení, pro který se tady musím natáhnout. A taky jste je už mohli vidět na vlogu v New Inch Lánku. Je to tady tahle chlupatá věstička, úplně prostě úžasná. Strašně je to heboučký a takový měkoučký a příjemný. A úplně prostě miluju, když se do toho můžu zachumlat a je mi v tom krásně teplo. Takže tahle věstička z CAčka. A potom tu mám ještě druhou věc z CAčka a tou je tady tenhle kardigen, který tady musím nějak naaranžovat. Je to takhle normálně dlouhý, splývavý kardigen s dlouhýma rukávama a vlastně nemá knoflíčky, má fakt jenom tady ty takový ten jak kdyby vodopád splývavý, takže se prostě do něho taky můžete úplně zabalit, zachumlat a je strašně teploučkej. Takže ten je taky z CAčka a ten taky poslední dobou tahám úplně pořád. Tak teď už se přesouváme do té kulturní části a začínáme hudbou. Mám tu písničku, která se jmenuje Electricity a je to od skupiny, která si říká Family Band, ale nemají to napsané jako takhle, jak to slyšíte, to Family Band, mají z toho udělanou takovou zkratku. Dávám určitě název a odkaz dolů do boxu. Na téhle písničce si poslední dobou strašně ujíždím. Takže tu jsem si fakt jako hodně oblíbila, pokud ji neznáte, tak si ji určitě poslechněte. Je taková strašně nabuzující. Potom tu mám nějaký filmy a já jsem teda popravdě moc nevěděla, který jeden film bych měla do tohohle videa vybrat. Protože jsem jich viděla docela dost. Dívala jsem se na The Fault in Our Stars, takže hvězdy nám nepřáli. Ale to je takový film, jakože u kterého si prostě oddechnete, pobrečíte, ale jako existuje spousta takových filmů, které jsou o rakovině a prostě není jako zas tak extra výjimečný. Pak jsem teda viděla Stoletýho staříka, což je film, o kterým jste určitě taky všichni slyšeli, to je teda švédský film. A to bylo takový, že o tom všichni strašně mluvili, tak já jsem se na to teda podívala. A ne, že bych od toho čekala nějak víc, jako bylo to super, bylo to takový jako úsměvný, prostě jo, super jako komedie, ale nějak mě to postrádalo takový jako hlubší smysl, nebo
já nevím, prostě mi to přišlo takový příběh, úplně random příběh o starým jako dětkovi, jo. A jako neříkám, že se mi to nelíbilo, ale prostě, a chápete, jak to myslím, ne? Jakože asi jsem od toho možná čekala trošičku víc. No a pak tu mám ještě jeden film a to jsou Rivalové. Tomu já jsem se docela jako bránila, abych se na něho podívala, ale přítel mě potom teda přesvědčil a já jsem moc ráda, že se to takhle stalo a že jsem ten film viděla, protože se mi to fakt jako hodně líbilo, asi nejvíc tady z těch tří filmů, o kterých jsem mluvila, takže pokud neznáte Rivaly, tak se na to určitě mrkněte a rozhodně se holky nenechte odradit tím, že to je z prostředí Formule 1, protože o to tam za stolik nejde. Takže to by byly filmy. Pak tu mám dva seriály a já jsem se začala znovu dívat na seriál Skins, který si myslím, že ne všichni znáte, protože já, když o tom řeknu komukoliv, tak jako většina lidí to moc nezná. Je to teda britský seriál, je to o teenagerech. A já, když jsem to viděla poprvé, tak mi bylo asi 15. A úplně neskutečně jsem to žrala. No a teďkom přítel tak nějak začíná pronikat do světa seriálu, protože on předtím nesledoval skoro nic, ale teďkom právě začíná docela do toho pronikat. Tak jsem mu právě doporučovala tady ty Skins, ať se na to mrkne. A je to takový, že když už to vidíte jako a je vám takhle kolem 20 před 20, tak jako jo, zasmějete se u toho, ale už to není takový, jak kdybyste to viděli v těch 15. Ale právě tím, že on se na to díval, tak já jsem dostala strašnou chuť se na to podívat znovu, protože fakt ten seriál úplně miluju. Takže teď se na to dívám znovu a jsem momentálně ve třetí sérii, kde už vlastně nastupuje kdyby druhá generace, protože ono to je 6 sérií a vždycky 2 série jsou o jedné generaci, jo, takže celkově se za ten seriál vystřídají 3 generace a musím říct teda, že ta první je úplně nejlepší. Ta druhá je super jenom v podstatě díky Effie a ta třetí už je taková jako nic moc, na tu se asi ani nebudu dívat znova, takže skončím 4. sérií. No ale pokud neznáte Skins, tak jako rozhodně to stojí za to si o tom něco přečíst anebo se na to prostě rovnou podívat, protože je to fakt skvělý seriál. No a druhý seriál, tak tu mám The Big Bang Theory, protože začala teďkom nová řada, 8. a na rozdíl od How I Met Your Mother, který prostě měl 9 sérií a ty poslední 3-4 série stály docela dost za prd, tak naopak právě Big Bang Theory je úplně skvělej a stále se u těch epizod směju. Akorát už mě začíná trošku štvát jako Sheldon, že ta jeho postava se v podstatě nikam moc nevyvíjí, ale tak to je jako věc druhá, jinak prostě ten seriál je úplně skvělej a myslím, že mi spousta z vás dá za pravdu, že jako Big Bang Theory si prostě drží tu určitou svoji úroveň, i když už má jako 8 sérií. Uf, poslední 3 kategorie. Mám tu knížku, kterou jsem si tady ani nevzala, abych vám ji ukázala, ale to nevadí. Je to Miláček od Guy de Maupassanta, kterýho já jsem si koupila právě tady ve francouzštině. Já jsem ho četla už předtím k maturitě v češtině a strašně moc se mi to líbilo. No a teď, když jsem ve Francii, tak jsem si samozřejmě chtěla koupit nějakou knížku ve francouzštině, protože to k tomu prostě úplně vyzývá. No a právě jsem si říkala, že by bylo fajn si koupit něco, co už jsem četla česky, abych prostě to měla trošku jako usnadněný, tu srozumitelnost té frániny. Takže právě jsem si koupila Miláčka a ve volných chvílích ho čtu, ale teda musím říct, že moc času na to není, no. Takže jsem tak jako ve 4. kapitole a moc se neposouvám. Tak teď tu mám kategorii, do které jsem absolutně nevěděla, co vybrat, protože to je jídlo a pití. A já myslím, že sami, kdo mě sledujete kdekoliv na Facebooku, na Instagramu, na blogu, tak prostě víte, že to jídlo a pití je tady úplně prostě nejlepší věc na tom mém Erasmu. A prostě se snažím ochutnávat všecko možné, co to jde. Ale teda po pečlivém a dlouhém zvažování jsem vybrala tady tuhle věcičku. Jmenuje se to Galette Breton Purbert
A jsou to prostě máslový sušenky, typický takhle v Británii. Prostě fakt jako máslový sušenky, ale to máslo tam cítíte fakt jako brutálně, protože máslo je úplně základní surovina britské kuchyně. A je to fakt jako výborný, navíc prostě tady tohle stojí 50 centů a je to prostě úplně skvělý, úplně si na tom ujíždím, takže si říkám, že potom, když budu dělat nějakou giveaway, až přijedu, tak vám tam asi hodím i tyhle sušenky, protože to prostě musíte ochutnat. Takže to by bylo jídlo a mám tu teda ještě pití. To je takový jakoby aperitiv, jmenuje se to Kir Breton. A je to v podstatě spojení vína s takovou jako kdyby šťávičkou ovocnou nebo ovocným syrupem. A podává se to teda jako aperitiv. Nejčastější příchuť je asi malina, nebo kasis, nebo ostružina, anebo broskev, mám ten dojem. Ale mě teda nejvíc chutná ten malinovej, no. Takže je to fakt takový, jak kdyby něco v podstatě jako ovocný pivo, tak tohle je takový ovocný víno. A je to strašně dobrý. Tak a mám tu poslední kategorii, a to je youtuber nebo youtuberka. Tady jsem taky moc nevěděla, koho mám zařadit, protože jsem nezačala sledovat nikoho novýho, ale nakonec jsem si říkala, že tady zmíním Lucku z Get the Look, protože se mi strašně líbí ty její halloweenský tutoriály, co teďkom dělala, jak dělala vlastně toho medvídka, jak měla takhle nalepený ty medvědí chlupy na půlce obličeje. A i potom tu ledovou královnu, co dělala, tak prostě fakt jako skvělý, hodně jako originální masky a líčení. Takže to se mi fakt jako hodně líbilo od Lucky. A je strašně super, že po tom, co se jí stalo s tou rukou, tak jako teďkom znovu natáčí a prostě nevzdala se toho, takže to je skvělý. No a to je úplně všechno, tohle jsou všichni mý oblíbenci, já se teda omlouvám, že to bylo trošku delší, než jste u mě zvyklí, ale jak říkám, bylo to za 2 měsíce a prostě jsem vám toho chtěla ukázat co nejvíc, takže doufám, že vás to bavilo a taky doufám, že moc nejste naštvaní, že prostě to video má trošku horší kvalitu, protože asi většina z vás ví, co se mi stalo s foťákem, takže teďkom vlastně natáčím na mamčin kompakt, který mi jsem poslala po Tomovi. A navíc zrovna dneska je takový hnusný počasí, že prší a je zatažený. A navíc já tu mám starý okna, který jsou úplně brutálně zamlžený, takže toho světla prostě není moc. Ale já doufám, že i tak se vám to video líbilo. Pokud jo, tak budu ráda určitě za každý like, za každý komentář, který mi napíšete a samozřejmě za každý odběr mýho kanálu. Tak to už bude asi úplně všechno a já se s váma rozloučím, popřeju vám, ať se máte krásně a budu se těšit zase někdy u dalšího videa. Ahoj!